ti chutná, jo? A mi to chutnalo, ne? Ty natáčíš? Ne. Lepším se bude stykat. Počkej, to tam. Napíš se. Jako dej si. Jo, počkej, počkej do huby, dívej, jo? Počkej, nej to v hubě. Počkej. To viděl, že? Zavřu hubu. Ne, to nejde. Ty jsi zbyčaný. Ne, to fakt... Počkej, budeme spolu, jo, počkej. Ten čaj je hořký, no. No, zapítla. Hovnovou směs. Čo hovnový bývá? Holky tohle babi dali za na klibu. To nevadí. Nejlepší byly ty pistaci. Ano. Ale tohle je dobré. No, kdyby jsme nezačali teorii spermatu, to myslím, že pokračuje jsem, že je to dobré, ale... A je mi to chutná. Mně ne. Tady toto? Tebe to nechutná? Já nevím. To je Takové hořká. hořké, no. Tak to je Ale je hořká to čokoláda. zvláštní. Ale je to dobré. Říkej si, že to je hořká čokoláda. Miláčku, ujdi na to, tak ti písnu, až se dobiju mobil. Moc tě miluji, až jsem rád, že tě mám. Moc, jsi úžasná, papa miluji tě, já vím, že jsem... Hej, já ti to vypiju teda, když ti to nechutná. Ne, to je dobrý. To jsi měla nalít. Už ti to taky nechutná, že ono to má nějaká divná. Nech mi to. Dobré. No. Holky, můžu to smíchat.